Krásný dobrý den, jmenuji se Alena Vídeňská a společně s videoportálem Kondice vás vítám u našeho dnešního povídání, které bude zaměřeno na nejčastější chyby při hubnutí. Když chcete zhubnout, tak vás určitě napadne, že chci zhubnout rychle, teď hned, tak přestanu jíst. Budete pít třeba jenom nějaké zeleninové šťávy, pít vývary nebo chroupat zeleninu. A jak dlouho vám to vydrží? Den, dva, maximálně tři. Zvládnete to takovouhle dlouhou dobu? Jaký potom bude návrat do té reality? Nebudete mít náhodou vlčí hlad a nespořádáte všechno, co prostě doma najdete? Možná vám tohleto konkrétně něco připomíná. Takže to, že nebudete jíst, vidím jako zásadní chybu a určitě byste si neměli říct, hele, tak teďka fakt jako potřebuji zhubnout. Tak prostě nebudu nic jíst. Zvládnu to. Zvládnu to týden, vydržím to 14 dní a budu úplně hubená. Ne, je to blbost. Vždycky myslete na ty následky. Co to s váma udělá? Jak vlastně budete na to reagovat, když nebudete jíst? Jak se budete cítit? Nebudete mít energii? Budete otrávený? Budete pořád jenom myslet na jídlo? A budete mít prostě návaly vlčího hladu a někdy se prostě neudržíte a spořádáte úplně všechno, co uvidíte a budete zase na nule. Takže nejíst je chyba číslo jedna a opravdu veliká, takže toho se zkuste vyvarovat. Místo toho si řekněte, že začněte jíst pravidelně, protože tohle to opravdu funguje. Je to jedna z mála věcí, která na klienty, na moje klienty nebo i prostě na širokou veřejnost opravdu funguje. Takže pravidelnost stravy. Potom si řekněte, že do té stravy chcete zahrnout kvalitní potraviny, chcete jíst zdravé věci a vyhnete se vlastně doslazovaným nějakým všem produktům, cukrům, zkusíte omezit bílou mouku, zařadit celozrnné potraviny a tak dále a tak dále. To jsou všechno věci, které určitě už znáte. Takže vy vlastně víte, co byste měli jíst, ale asi tomu nechcete nějakým způsobem věřit. A nebo na to ten váš mozek ještě není úplně naprogramovaný. Takže začínáme od bodu číslo jedna a to je nastavení mysli. Nastavení v hlavě, protože hubnutí začíná hlavně v hlavě. Vy si musíte vlastně říct, proč chcete zhubnout, kolik chcete zhubnout, nastavit si nějaký reálný cíl v nějakém reálném časovém úseku a trošičku si tu hlavičku přeprogramovat. Protože jakmile tohleto, tuhle myšlenku dostanete hluboko do svý mysli, do svý hlavy, tak už to pro vás nebude takový problém, jako v tom případě, když o tom nejste 100% přesvědčení, že zhubnout chcete. Takže první pravidlo, nastavit si v hlavě, chci zhubnout, podřídím tomu, nebo ne, podřídím tomu všemu všechno, to určitě ne, ale budu se snažit jednat tak, abych opravdu nějakého toho cíle dosáhla. Další věc, jak jsem říkala, je to nepravidelnost stravy, takže nastavit si menší porce, třeba 5x denně, opravdu to funguje. Další chybou, kterou u toho hubnutí můžete dělat, je, že pijete vlastně svoje kalorie. To znamená, že vy do sebe lejete nějaké slazené nápoje, slazené minerální vody. Byť je tam třeba napsáno, že je tam 0% cukru. Vůbec tady na to nehleďte, to je prostě blbost. Vždycky tam bude nějaké sladidlo. Pijete nějaké ovocní džusy, nebo pijete smutička, nebo musíte si dát tu kolu a teď si vemte, kolik tam je cukru. Takže je to zbytečný. A ve finále místo toho zdravýho smutíčka v uvozovkách si třeba můžete dát dobrou svačinu zdravou. Jo, nějaký třeba žitnej chleba se šunkou a určitě vás to zasytí víc, než třeba právě ta ovocná nálož nebo cukernatá nálož toho pití. Takže se vyhýbejte nějakým slazeným nápojům a nepijte. Všechno, co je doslazovaný, nepijte žádný slazený minerální vody. Nejlepší je čistá, obyčejná voda, doplněná třeba citronovou šťávou nebo bylinkou, nebo nějaký slabší bylinkový čaje, ovocní čaje a občas i ty minerální vody pro doplnění právě těch minerálů. Doporučuji magnésku nebo vincentku a opravdu jenom tu čistou vodu. Je to prostě nejlepší na to hubnutí. Já třeba popijím teplou vodu s citronem celý den, protože studená voda mi nedělá dobře na žaludek
Už jsem se dostala občas i do takové fáze, že už mi ta voda někdy prostě nechutná, tak si ji doplním právě tím citronem a hnedka je to prostě super. A nebo slabý bylinkový čaj. Tak další chybou určitě může být, že vy při tom jídle máte strašný hlad a hltáte. Takže vy to jídlo prostě sníte během pár vteřin a vůbec si vlastně neuvědomíte, že jste něco jedli, co jste jedli, a hlavně na to nestihne zareagovat ten váš mozek. Takže vy po zdolání té vaší porce, kterou máte na talíři, byste zase ještě něco dál snědli, protože prostě nejste nasycený. Do toho mozku ta informace ještě nedošla. Já vždycky radím, je fajn si uvědomit, že to jídlo je obřad a že bychom si ho měli vychutnávat. Naučte se jíst vědomě, to znamená to jídlo vnímat, naučit se vnímat ty chutě toho jídla a brát to takovou jako krásnou, krásný zpestření toho vašeho dne, prostě si to užít. Neříkám, že ten talíř si musíte vyloženě načančat, to nepotřebujete. Jasně, člověk jí i očima, ano, ale při tom samotném žvíkání té potravy je důležité opravdu jakoby to jídlo vnímat. Nekoukat na Facebook, nekoukat na televizi, nečíst u toho nic, prostě vychutnávat si to jídlo, vnímat ty chutě a hlavně žvíkat a hodně žvíkat a nehltat. Protože on ten mozek taky potřebuje nějakou dobu, než zpracuje informaci, že vy teďka se začali jíst, pak to nějakou dobu trvá, než si prostě, než to info mu tam dojde. A tím pádem vy, když si dojíte tu porci, kterou máte nastavenou, a rozžvíkáte ji, věnujete tomu nějaký čas, tak po odložení toho příboru se budete cítit většinou nasycení, protože ta informace už do toho mozku došla. Takže nehltat. Hltání samozřejmě nedělá dobře ani vašemu zažívacímu ústrojí, takže opravdu se na to zkuste zaměřit, na to rozžvíkání a nehltání. Při tom hubnutí je taky důležité si správně nastavit potraviny. Jaké vlastně budete jíst? To, co máte jíst, zdravé věci, to si myslím, že už zná každý úplně naspaměť, je to neustále dokola omílaná informace. Takže o tom si myslím, že už jste asi zběhlí. Je taky důležitý si to správně nastavit z hlediska makroživin. Mějte dostatek bílkovin v té stravě, protože vás zasytí a podpoří tvorbu svalové hmoty. Nebude vám při tom hubnutí ta svalová hmota ubývat, ale naopak. Pokud teda k tomu budete ještě cvičit, samozřejmě to, ono to jen tak samo nejde. A nezapomínejte ani na zdravý tuky, kterých se při hubnutí hodně bojíte. Za ten den byste měli sníst zhruba zdravý tuk o velikosti jednoho palce. Takže třeba lžičku nějakého panenského oleje, kousíček avokáda, neříkám půlku, čtvrtku, možná menší čtvrtku, malinkou hrstičku, třeba oříšku nebo semínek. A to je vlastně všechno. A vůbec nic víc, protože si uvědomujete, že ty zdraví tuky jsou zdraví, ale jsou taky hodně kaloricky bohatý. Takže pozor na to, ale určitě si jim nevyhýbejte, to tělo je potřebuje. Takže správně nastavené potraviny. Další chybou u toho dietního jídelníčku je, že vy vlastně nemusíte ani plánovat. Vy neplánujete, co budete jíst zítra, co budete jíst na svačinu. A pak se stane situace, že se zdržíte díl v práci nebo na schůzce s kamarádkou a máte vlčí hlad a prostě nevíte, co byste do té pusy dali. Snědli byste nejradši úplně všechno. A to je právě ta velká chyba, kdy spousta lidí v tomhle případě, kdy nemá sebou nějakou svačinu nebo něco, do čeho by si kousli, tu svoji dietu poruší a prostě končí. Jo, takže plánujte si jídlo, je to fakt jako důležitý. Naplánovat si prostě, že zítra budu jíst tohle, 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 vezmu si sebou tady tu tyčku na svačinu, nebo tohle jabko, nebo tadyhle kus tý zeleniny, abych prostě v té kabelce, v tom baťušku pořád něco měla, do čeho si v případě nouze můžu opravdu kousnout. Takže plánování, důležitá věc. Dál, při tom hubnutí si trošičku dávejte pozor i na alkohol. Přeci jenom ten alkohol má hodně kalorií. Chápu, že někdo má rád prostě přijít z práce, dát si dvojku vína, bílýho, červenýho nebo panáka, nevím. Pohlížejte na ten alkohol jako jedno jídlo denně. Ona opravdu, ten obsah těch kalorií je tam docela vysoký.
Takže bych to spíše zvolila jako sváteční věc. Když si chci dát vínko, tak si ho dám třeba jednou za týden v pátek večer, prostě když přijdu z práce, dám si dvojdecku, nebo si naředím vinej stříka a budu úplně spokojena. Jo, takže trošku pozor na ty alkohol, na ten alkohol zase říkám, alkohol je to, že pijete svoje kalorie a zbytečně. No a dalším takovým důležitým faktorem při tom hubnutí je bohužel i ten stres, kterého máme dneska asi pravděpodobně všichni hodně. Ten nám hodně brání v tom hubnutí, takže tady v tom si člověk jakoby musí trošičku zase nastavit ty svoje priority, co je důležitý, co není důležitý, nedělat všechno sami, trošku umět delegovat úkoly a brát hodně věci s nadhledem. V tomhle já vám nebudu radit, každý má jakoby svoji míru stresu někde úplně jinde, nebo svoji míru toho, co ho naštve někde jinde, nebo s čím se trápí. Takže zkoušejte ty svoje emoce pouštět ven, zkuste s nima pracovat, zkuste třeba meditovat, nebo vyventilujte prostě ty svoje pocity ven, běžte běhat, povídejte si, vykřičte to, prostě cokoliv, co vás dusí, tak prostě pouštějte ven, protože ten stres bohužel ovlivňuje všechno v tom našem těle, včetně toho hubnutí. Takže vy, když držíte zdravý jídelníček, pravidelně cvičíte, nepijete alkohol, nepijete sladký šťávy a už nevíte prostě, co byste dělali jinýho, zaměřte se trošku na to, jestli jste vlastně v pohodě. Takže tohle. No a pár takových nějakých jakoby dalších bodíků. Při tom hubnutí určitě nevynechávejte třeba večeři. Ono se říká, že byste měli jíst 2-3 hodiny předtím, než jdete spát. Tohle to si samozřejmě člověk musí zase určit podle sebe, co mu vyhovuje. Někdo drží přerušovaný půst, protože mu to dělá dobře. Takže samozřejmě je to fajn, ale vždycky byste za ten den měli splnit ten svůj denní kalorický limit, aby to tělo právě hublo, aby se nestáhlo jakoby do sebe a nezačalo všechno to, co vy přijmete, držet. Takže tam je důležitý si, když tak jakoby aspoň by oko, spočítat ten svůj denní kalorický limit, nebo můj ukazatel je jíst do polosyta a pravidelně. A tu večeři asi fakt jako nevynechávat, záleží zase na tom, co vám dělá dobře. Pokud prostě nemůžete jít spát, když jste se předtím najedli, třeba ty 2 hodinky nestrávíte to, tak si tu večeři buď to odsuňte, nebo si dejte ještě něco lehčího, ale určitě si něco dávejte. Já osobně se snažím držet jakoby přerušovaný půst, mě ta večeře nedělá dobře večer. Já potřebuji jíst, chodím spát třeba někdy kolem 10 hodiny a jím třeba naposledy fakt někdy v 5, protože když už se najím v 7, tak je mi prostě těžko a nedělá mi to dobře. Ale každý to musí jakoby vyzkoušet sám na sobě. Jo, jakoby každý jsme individuální. No, a taky jakoby velkým problémem je někdy často, jestli to ani neuvědomujete, velká konzumace ovoce, anebo i třeba sladký zeleniny, jako je třeba kukuřice, baby karotka a takovýhle věci. To jsou taky hodně jakoby kalorický bomby, když to řeknu. Když sníte za den třeba 4-5 kusů ovoce, tak už je to opravdu hodně, protože má hodně cukru. Je to samozřejmě zdravý cukr, což je fajn, ano, proti tomu já nic nemám. Ale když chceme hubnout, tak to ovoce by trošičku mělo být taky omezenější. Já třeba doporučuji maximálně 2 kusy denně. A to říkám maximálně. Jo, takže když si dáte na snídani banán, na svačinu jabko, tak si myslím, že ten denní limit je úplně pokrytý a víc toho ovoce prostě nepotřebujete. To samé s tou sladkou zeleninou. Nedávat si 2x denně sladkou kukuřici, nedávat si 2x denně výbornou odušenou karotku na másle a podobně. Takže tohle taky trošičku jakoby vnímat. A při tom hubnutí si spíš zaměřit na tu zelenou zeleninu, oranžovou, žlutou a tu červenou, protože ta je hodně sladká, tak si dát fakt jenom jednou denně. Jo, třeba 1 papriku, 2, 3 rajčata, 4, myslím šery. A trošičku na to taky koukat s nějakým respektem. To se týká vlastně i kořenové zeleniny, třeba červená řepa. Ta je taky docela hodně jakoby sacharidová, takže na to taky trošičku pozor. Ale tady neříkat, abyste se teďka nelekli, že co vám teda v tom jídelníčku zbyde. Jak říkám, lepší při tom hubnutí je ta zelená zelenina a tu červenou si dá třeba fakt jenom jednou denně. No a potom jsou to takový ty mýty,
potraviny spalující tuky. To by bylo strašně fajn, kdybyste vypili prostě něco a měli byste najednou tady ten špek toho, nebo kolo toho bříška pryč. To by bylo fakt super, ale to fakt neexistuje a nefunguje to. Takže to, že vám někdo bude tvrdit, že když si dáte ráno naločnou vodu teplou s citrónem, tak že prostě zubnete 2-3 kila, tak opravdu berte to selským rozumem a fakt jako ne. Je to blbost, nějaký zelený čaj, matcha čaj, já nevím co všechno, je to prostě kravina. Pokud tomu neuspůsobíte ten váš jídelníček, nepřidáte pohyb, tak neexistuje žádný produkt, který by vám samovolně spaloval tuk. Nejde to. Vy se o to musíte prostě zasloužit. Vy musíte správně jíst a vy musíte se hýbat, aby vám ty kila šly dolů. Takže možná jsem vám někomu teďka zkazila ty iluze, ale nebudu vám mazat med okolo pusy, opravdu to neexistuje. Takže to, co máte doma, tak se na to podívejte. A když tak to vyházejte nebo topíte, ale s tím, že upravíte teda tu svoji stravu a nějaký ten svůj režim. Tak, fajn. No a teď se dostávám právě k tomu pitnému režimu ještě. Občas máte problémy pít. Pít vodu, pít prostě cokoliv. Ráno si vypijete hrnek kafe, pak přijdete do práce, celý dopoledne si nedáte ani skleničku vody a najednou zjistíte večer, že jste vypili prostě půl litru. Byť třeba nějakýho slazeného nápoje a hodně kafe. Takže tady na to pozor, to tělo potřebuje vodu, je tvořeno z velké části vodou, takže není to jen tak, že prostě říkám, měli byste pít, protože jsem si to teďka vymyslela, není to pravda. To tělo prostě vodu potřebuje, samozřejmě nějaký takový ty přehnaný věci, že byste měli vypít 5 litrů denně, tak je prostě blbost. Zase podle sebe, já vždycky říkám tak ty 2 litry denně, že je tak jakoby akorát. Každou sklenici kávy doplňovat sklenicí vody, protože ta káva přeci jenom trošičku jakoby odvodňuje ten organismus. Takže tady na to pozor. A pít prostě tak, abyste se necítili jak nafouknutý žáby. Opravdu ty 2 litry si myslím, že jsou dostačující. Pít při pocitu žízně ideálně, pokud tu žízeň nemáte, tak si před sebe postavte na ten pracovní stůj nebo stůl sklenici vody, zkuste ji fakt jakoby vypít, anebo si noste prostě sebou všude tu flašku s vodou, s bylinkovým čajem nebo s čím, něco, co vám chutná, ale pozor na ty slazený nápoje, jak jsem říkala v úvodu videa. Takže pitný režim dodržovat. No a to jsou asi jakoby nejčastější chyby, se kterými se setkávám. Samozřejmě nebudu tady zdůrazňovat to, že sladké potraviny, bílá mouka a tak dále a tak dále. Všichni víme, co máme jíst, pokud chceme hubnout, všichni víme, co jsou zdravé potraviny a všichni víme, co bychom měli pít. Takže si to trošku nastavte v hlavě, zkuste si tady tu myšlenku připustit, že teda zítra si ten koláč už fakt nedám a dám si místo toho buď to doma připravený zdravý koláč, a nebo si dám něco jiného dobrého zdravého na snídaní. A začněte teď hned, pokud chcete zhubnout, začněte hned a ne až zítra, protože zítra už je pozdě. A zítřek se vám někdy protáhne až na celý týden, znáte věčné pondělí a podobně, takže pozor na to, chci zhubnout, nastavím si to v hlavě, to je základ a začínám hned. Takže já vám moc děkuju za pozornost, doufám, že vám to video trošku něco dalo. A pokud budete mít jakékoliv dotazy, tak určitě nám napište, my rádi zodpovíme. A pokud byste měli nějaké téma, o kterém byste třeba chtěli něco slyšet, tak taky neváhejte. Ráda vám povykládám, co vás zajímá. Já vám děkuju, mějte se krásně a hubnutí zdar!